Historie firmy sahá až do roku 1900. V původně malé živnosti se vyráběly železářské výrobky pro stavebnictví. Postupem doby, hospodářským rozvojem a zejména investicemi do nových technologií se ze železáren stal monopolní výrobce pružin. V současnosti je akciová společnost Hanácké železárny a pérovny nejvýznamnějším českým výrobcem a současně exportérem listových a šroubových pružin. Jejich výrobky používá většina významných výrobců kolejových a silničních vozidel v zemích Evropské unie, Kanady a Spojených států.
Předpokladem úspěchu na trhu je především vysoká kvalita výrobků. Proto se management společnosti soustřeďuje na zdokonalování systému řízení jakosti, včetně vývoje výrobků. Dosud získané certifikace normy ISO jsou přesvědčivým argumentem při udržení svého postavení a získávání nových trhů v Evropě a v zámoří.